To byste nepřežil, O'Brien. Kdybych o tom řekl chlapům. Nepřežil bys to ty. Sežereš toho víc než já, Parchante. Jenom to dožer. Potřebuješ sílu Grumpálu. Sílu potřebuji na to, abych vám jednou namlátil. To jo. Dobrá tabák. Silná. Nekoupíš koně náčelníku? Já není náčelník. A proč prodávat? Trošku si chci zahrát karty. Dát 20 dolar. Větší nemít. Ale co? Přidat dobrá rada. Ten karta být podvod. Vosk. Dobrá rada na zlato. Jmenuje se Guy. Guy? Správný jméno. A jak se jmenuješ ty? Psí ocas. To není správný jméno. Jak se jmenuješ? Doopravdy. Když teď máš mýho koně. Topahekuah.